Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Dobrý den, dnešní vydání Houseboatu je úplně jiné než ostatní. Dnes se dá říci, že tu budou dva moderátoři, anebo naopak, že tu budou jen dva respondenti. S Janem Budařem jsme společně natočili krátký hraný film Vítěz a dnes vám o něm chceme něco povědět. Tak vítejte, přeji dobrý poslech u neobvyklého houseboatového povídání. Dámy a pánové, dobrý den. Dnešní houseboat, proto ho taky říkám jako do toho celku, protože tady není jako pozice host a moderátor, ale jsme tu my dva, Jan Budař a Petr Horký. A chceme vám povyprávět o jednom našem společném projektu. A tím pádem budeme trošku bojovat s tím, abychom jako byli přirození. Já nebudu ten moderátor. Přirození spíš si myslím, že jako budeme bojovat s tím, že máme publikum. No. Na, pro nás, pro tebe i pro mě je dost těžký si povídat takhle ve dvou, jakože tam běží tři kamery, že se na to nikdo nedívá. A myslím si, že to je ten rozhovor, který bych si třeba já přál. Víte? No já taky. To by se mi taky líbilo, ale otázka, jestli se nám to povede. Janička, moje žena, vždycky říká, ve chvíli, kdy moderuješ, tak dáš hlas dolů. Já říkám, to není pravda, já když moderuju, jsem úplně přirozený. Tak já nejseš. A to teďka je ta hra, že jo? Teďka přesně to říkám, protože vím, že tam ty kamery jedou. No. A to bych to asi neříkal, protože ty mě znáš, jaký jsem, když moderuju nebo když nemoderuju, tak ty v tom máš sám jasno. My jsme si udělali to, já teďka z toho vyběhnu. Vy toho jste samozřejmě účastní, jo? To jako nejde, abyste u toho nebyli, když jsme se my dva dohodli, že chceme natočit povídání, který nebude mít žádnou strukturu pro vás, abyste věděli, co děláme. Takže to je jako vlastně takový schizofrení. My jsme si udělali jako seznam témat, kterých se chceme dotknout, takže jako není to, že bychom si jenom řekli, jsme pak a sedneme si a budeme tady jako tláskat nesmysly. Ne. Já jsem si to trošku myslel. já se na to i těším. Ne. Počkej, v zásadě proč ne? Jako tak... Ne, já to nedám. Já musím aspoň říct... Já vím, že to nedáš. Ty na to hraješ. My chceme mluvit o krátkém filmu, co jsme spolu natočili a ten je přitom strašně osobní. Říkal, no soukromí chráním. Právě. Zase tohle se nepoužije, protože se to furt týká toho soukromí, jakoby toho. Tak to řeknu teď jenom ten důvod. No ne, to, ale řekni ho tak, že se to použije. Jestli jsme si řekli, že chceme točit povídání, jako kdybychom si povídali my dva, a teď ty řekneš, já to neřeknu, protože to bych neřekl do kamer, tak se to tím diskvalifikuje. Pro mě... Tak to redukuj, nějak to prostě nařek. Jde o to, že ten veřejný prostor, do kterého člověk dává nějaké informace, tak ten veřejný prostor je snadno může kdokoliv vykrást. Mm-hmm. Bulvár především to dělá. Mm-hmm. To znamená, že jakoukoliv informaci, kterou ty vložíš do veřejného prostoru, v jakýkoliv formě, ať už ve formě rozhovoru nebo příspěvku na Facebooku, kdekoliv, tak zatím je to tak právně složitě koncipovaný, že kdokoliv může vykrást to, co ty tam vložíš. Ať je to cokoliv. A pro mě bulvár se chová jako ten nejhorší šikanátor a takový jako někdo, kdo vědomě dělá zlo. Ví, že ublíží komukoliv svojí poznámkou, svojí kritikou, svým článkem. Vědí to, na tom vydělávají peníze a tváří se u toho, že říkají pravdu. Jo, my jsme jenom použili, co už zaznělo. Je to takový ten princip. No a já jsem vyrostl se svým tátou, který dělá přesně tohleto, takže já jsem na to absolutně alergický. Že jako vytrhával slova a pak tě poslal zpátky. Ne, furt kritizoval, kritizoval za cokoliv a naprosto bez kontextu a vždycky se tvářil toho, že jako co se rozčiluje, když jenom pojmenovává, jak věci jsou. Jo, tento princip. Takže z tohohle důvodu já jsem alergický na bulvár a vlastně svoje soukromí, co se týká mého soukromí nejbližšího, si chráním, abych neměl, aby pokud možno, tam nebylo co zneužít. I když je to těžký, protože se bulvár chová velmi nekorektně vlastně, nebo prostě nehorázně. Ale to je hrozně zajímavý.
To je vlastně i odlišnost, si myslím, jako herectví a moderátorství. Mm-hmm. Protože vlastně každý herec může být v uvozovkách schovaný, ale to není to správné slovo. Může být překrytý tou rolí, jo, že prostě, já nevím, Strossmayer byl Kopecký, že jo, a hromada lidí si myslela, že takový, jak je Strossmayer, je i Kopecký určitě a podobně. No. A tím pádem to soukromí jakoby zůstává skryté a já zase jako moderátor, no může zůstat skryté trochu, byť herec je veřejná osoba, že jo. A vedle toho já jako moderátor vlastně naopak to všechno vnímám tak, že vlastně ve chvíli jsem se rozhodl, že budu moderátor, tak to tam prostě posílám všechno. A jsem tam já se svým příběhem, se svým životem, se svými názory a berte nebo nechte vít, ale že vlastně, že jsem úplně, jakoby, nejenom já, ale všichni moderátoři, že jsou vlastně jako najednou veřejné osoby, jo. A že tím pádem tam to sdílení vlastně jako naopak vlastně čím líp, čím autentičtěji je. To neznamená, že musím na sebe vykecat všechno, ale že čím autentičtěji tam pustím sebe, takže tím lepší můžu být moderátor. Což ale vlastně je úplně jiná situace právě než to herectví nějakým způsobem. Jo, to je. A já si myslím, že v mém případě to opravdu tak je, že já tam podvědomě reaguju na své otce. Že v podstatě bulvár je pro mě zosobněním toho, co jsem nesnášel, když jsem vyrůstal se svým tátou, který toto dělal. A takhle jsem si to pojmenoval poměrně nedávno a dává mi to velký smysl, protože ty parametry, shodný parametry s mým, nebo se šikanou mého táty, v který jsem vyrostl, jsou úplně naprostý. Takže to je spíš taková podvědomá reakce. Je mnoho herců, kteří to zvládají určitě mnohem líp, ale já z tohohle důvodu jsem na to absolutně alergický a v životě to nebudu ničím živit. Pokud na cokoliv mám vliv to neživit, tak to nebudu dělat, víš? Tohle je zajímavý, že bulvár, nebo viděl jsem Dělníky bulváru dokument, co udělal Vít Klusák právě o bulváru a o bulvárních novinářích, tak z toho tak můžu usuzovat, co tam ti lidi říkají, že oni se často zaštítují tím, že říkají, no moment, ale my těm lidem děláme obrovskou popularitu. My jsme vůbec nejčtenější médium v zemi, to je vždycky něco za něco. Neprokazatelná lež. To je ta neprokazatelná lež. No, tím já mířím k té šikaně. Že to je, co se rozčíluješ, když já ti jenom říkám kritiku? No, ano, to je ten princip. Dítě chci pomoct. To je ten princip. Jo, a že teda rozumím tomu, že se tak velmi snadno můžeš v tu chvíli cítit. Jakože rozumím, nerozumím tvýmu pocitu, ten nemůžu prožít, to každý máme, že jo, svoje, ale že rozumím tomu, že tě to k tomu takhle může směřovat. No, takhle to mám jako vyloženě podvědomou reakci. Takže proto to je, víš, to je ten důvod. To je pro mě ten důvod. No a teďka, jak to je, když teda jsme se spolu my dva dohodli, že spolu natočíme krátký film a ty jsi napsal scénář, který je podle mě teda jako velmi odvážný v tom, jak je jako inspirovaný. To není to příběh z tvé rodiny, ale je to prostě inspirovaný nějakýma tvýma příběhama. A to velice osobní věc. No, těžko říct, jak to je. Pokud by ten bulvár měl, protože zároveň já už jsem jako pochopil, jak funguje. To není tak těžký pochopit. Mm-hmm. Oni se snaží dělat dobrý obsah. Paradoxně. Mm-hmm. Takže, no jo. A oni... český bulvár je skvělý proti Americe nebo Velké Británii. To jako ještě furt... Nevím, no, to nemám srovnání, ale... Takže i oni jako zvažují, čemu budou věnovat pozornost. Takže pokud by našemu malému filmečku v tomto směru věnovali pozornost, tak tam platí to, že by nám udělali obrovskou reklamu. Jo. Víš? Takže tam já se jako nebojím toho, že oni by to vytvořili takhle. Ale je pravda, že teďka s Princem Mamánkem vyšel v bulváru článek, který byl složený jenom z negativních reakcí lidí na Facebooku. Takže oni vybrali jenom ty negativní reakce a v podstatě titulek je něco jako to se fakt nepovedlo, je to úplný průser, něco takového. Tohle dopadlo hodně špatně. To je to vědomí škození někomu. Jo. A oni vědí, že tím vědomě škodí, protože oni vědí, když četli ty komentáře, že nejsou jenom negativní. Jo? Tak no, vědí, že tam jsou i pozitivní. Takže to je vědomí poškození. A tomu filmu to udělalo reklamu, ale pro mě ne vlastně. Já o ní nestojím, takhle bych to řekl. No. Já o ní nestojím. No, takovou reklamu nestojíme nikdo. Takže pokud někdo zneužije to, co jsme vytvořili, tak se to stát může. Tomu člověk vlastně těžko zabrání, protože jakmile se to dostane do veřejného prostoru, tak to je to, o čem jsem mluvil. Nicméně, já k tomu mám tenhle postoj, takže
To je to, co si můžu já zachovat a jak s tím můžu pracovat. Víc se dá těžko ovlivnit. Pak se může ještě soudit, což může třeba se taky stát. Jo, ale tak to je celá svobodně jako tvá věc. Já se mám, Jakube, teď se obracím na kameramana, byl bys tak hodný, že bys spustil trochu roletu. Tamhle na to jsou ty vypínače, on mi přesně svítí do očí. Předpokládám, že ve chvíli to spustíš, tak se zatáhne obloha a bude. Mně se líbí, že ty moderuješ i zatahování rolet. Hele, ale... Jsi dobrý, fakt jsi dobrý. Já ti chci složit poklonu. To není poklon, že se mi to nedaří, že jo? Teď ti chci složit upřímnou poklonu. Tady před kamerama. Kdy už ti tam už bude stačit? Teď je to dobrý. Jo, teď je to dobrý. Tvoje schopnost neustále slovem vést pozornost tak, aby ani chvilka nebyla plonková, je famózní. To je špatně. Není to špatně. Je to věc, která mě hrozně často hrozně rozčiluje. Není to špatně, může se tomu říkat deformace z povolání, dejme tomu. Ale špatně to určitě. Já jsem přemýšlel, jestli to nemám naopak. Jestli nejsem takovej jako... Ale takovej prudivý organizátor, že ale reálně, to jsou moje jako skutečně vnitřní myšlenky, které mě občas popadnou. Říkám, že já to dělám doma, nebo se mi to stane, jo, když máme nějakou sešlost skupiny. Že se fakt chytím. Jako, mám kamarády, kteří mají za manželky produkční a ty holky produkují i doma všecko. Chlapy, syny, všechno. A já si říkám, ty vole... Já začnu tam něco vysvětlovat, protože je to skupina víc lidí a já začnu všem říkat, jako, co se děje. Já si řeknu, ty jsi takový debil, tyhle. A tak právě nevím, jestli to náhodou není, takže jsem jako z podstaty prudivej a naštěstí se mi to jako nějak vyvrbilo v moderátora, který ho naštěstí jako relativně dost lidí kecuje. Přesně, protože jinak by všichni říkali, tady kreten, zase do toho kecám. A to já regulérně nevím. Je to tak dlouho, co jsi nebyl moderátor? Mně to je bytostně přirozený úplně. Aha. Já jsem byl úplně šprček malej, když mi všichni říkali, ty budeš právník, nebo prostě... A to je skvělý odjet do zahraničí, třeba na 3 měsíce a tam chvilku žít, pak člověk zjistí, jak na tom je. Mám to všude. Já jsem byl v Antarktidě 6 týdnů, byl jsem 2 měsíce v Grónsku, 2 měsíce v Peru, mně se to děje furt. A i tam jako třeba v té Antarktidě, když jste tam v pěti... No tak si nějakou pětičku se mu něčem bavíme tak, a řeknu, počkej, ty se teďka zlobíš na něj proto, ale on to myslel jinak, řekl bych, a tím pádem ty teď... A naštěstí, jako ti lidi si mě fakt třeba poslechnou a řeknou, aha, na tom něco je, ale stejně mě nasral. Tak možná mě jako to, pustí to, do toho co popisuješ, spolu. Pro mě toto není úplně moderování. Toto, co popisuješ, je spíš takový, jak by se to řeklo, nutný konsolidování situace. Nebo nutný ono se řízení říká, situace jako, v krizi třeba, ne? Ono se tomu říká negociátor. Jako, negotiations, to, jako vyjednávání. To tak pro mě je úplně moderátor. No a já jsem, a to tak je, já jsem vyjednavač, který tu svoji obsesi vyjednáváním přetavil do moderování a naštěstí to jakž tak jde. Nebo ne, ne, jde to dobře. Já se tím živím velmi pěkně a kdykoliv chci, tak mě to jako živí. A když nechci, tak redukuji množství té práce, kterou mám, aby mi to furt zůstávalo jako voňavý a chutnalo mi to, abych měl radost. A já bych doporučil, že teď by se měl střihnout malinký klipík z Hip Hop. Na třeba na 10 vteřin. Já možná něco mám. Já jsem dostal k 42. narozeninám, které jsem slavil, tak jsem dostal CDčko s jakýma záznamama Hip Hop. Tak to tam je. To tam. Já jsem to nenávidím. To je bomba. Já ti věřím. To byla strašná věc. Já jsem byl rocker. To byla strašná věc. No, to byla. A já jsem byl rocker, já jsem uváděl v Brně v rádiu Hády a začal jsem dělat živě vysílaný dětský pořad Oáza. A ten mě bavil. Já vím, to si taky pamatuju a musím ti říct, že z toho moderátora Výbábo hrál tak skvěle, ale tak skvěle, že to působilo, že ty děti všechny miluješ. Opravdu. No, ale ty děcka jako takový byly bezvadný. No, ale že miluješ i tu práci. To bylo tak autentický, že ty jsi měl takový entuziasmus, že na tobě ten pořad stál. No, ale tak blbej pořad. Že si člověk řekne, to se nedá vysílat vůbec, ale to se vysílalo docela dlouho, že? No, hele, mě to pojmenovalo, mě to vlastně nasměrovalo do jisté míry na celý život. Absolutně příšerný. Jedna věc bylo obdobně, oni mě to nabídli a já jsem říkal, tyjo, tak to je úžasný, že mám nabídku moderovat další pořad. To já jsem tehdy ani nečekal, že bych se tím mohl živit jako v televizi jako moderátor. Říkal, tak to je super. A jsem říkal, já to tak vemu, ale víte, mi se to nelíbí, co děláme to. A on řekl, no tak jako jestli máš nějaký nápad. Říkal, mám nápady.
A pak jsem přišel na to první natáčení a fakt jsem říkal, já bych tady navrhoval, že by se to změnilo. A oni, jo, hned, jenom teď to natočíme jednou a si to jenom jako zkusíš a pak tu změnu probereme. No a převálcovali mě úplně to, ale když to zase znamená, že mě chtěli, jo, to je vlastně jako hezký, jo. To vlastně oni, jako, oni nebyli ochotní ke změnám, to, což se ukázalo, změny, které způsobila moje osobnost, byly nula, jo. Ale vlastně mě tam chtěli, tak mě jako nechávali ten pocit, že něco ovlivním. Tak mě bylo, kolik mě bylo, 20? Jsem měl pocit, že... To byla krásná výplň odpoledně, já si to pamatuju. Nebylo tehdy skoro nic v televizi, že jo? To bylo ještě doba. Víš, co se mě stalo? My jsme jezdili s kapelou, i třeba po rockových klubech jsme jezdili někdy. A mně se stávalo, že ti lidi mě poznali. Jo? A teď jim to nešlo dohromady. Uhum. Tak to byly někdy situace, a mám takovou historku, co rád povídám, že jsem jednou takhle byl v hospodě, no, na baru, prostě v nějakým tom, kolem půlnoci v nějakém tom rokovým klubu. Přišel jsem takový vlasatej borec a říkal, ty vole, hejba, Bob, to žeru. A jsem si říkal, aha, on se chce porovat, jasně. A on je, jsi boží borec, tak jako začal se mě lepit. Tak kolik tady má kámošů, koukal jsem si, jestli stává někdo jiný. A on říkal, my vždycky v sobotu zahulíme brko. Ty vole, to nemá chyba. A to myslel vážně? Věřím. Já jsem říkal, ale to netušíš, jaký máš divák. To je skvělý. A je krásný, jakože tam jsem se naučil řemeslo. Jo, jo. Jo, nebýt hip-hop hop, tak bych nikdy nedělal žádný ty další moderátorský práce, které už jsem třeba miloval. A tak díky tomu jsem pak po letech to začal brát na milost. Jo, ale fakt. Ten klipík si to zaslouží. asi jo, tak ne, já zkusím pohledat kousek. No ale tam, to se budou hlavně řechtat moje děti, které nevím, jestli to viděli. No. Tak tohle to je taky nepovídaný, protože jsme se chtěli bavit o tom ve tom filmečku, viď? Tak tady jsme si psali seznam. Možná nevíte, že Jan maluje obrázky. Jsi malíř? Jestli jsem malíř, no pro mě je ta kategorie podobná jako třeba herec, nebo tanečník, nebo zpěvák. Já si myslím, že malíř, zpěvák, tanečník, herec jsme každý, kdo to začne dělat. Protože pro mě to je daný nám všem od dětství. A já si myslím, že to je takový ten hezký dar od vesmíru a života, který každý máme. Paráda. Díky, Jakube, posiluješ, víš, to je, ale ono, ty posiluješ tu atmosféru toho, co se děje a sleduj, nevysvětluj, co se stalo. Nebo aha, jasně, ano, to se ti povedlo, ano, výborně. Je nám to dáno. Jo, to znamená, že netroufám si říct, že jsem malíř ve smyslu toho nějakého vzdělání, protože já jsem to nikdy nestudoval, takže nemám na to žádný papír. Myslím, ale do Lidušky, ne? Nebo někam si chodil? Najemu jsem chodil, ne, najemu. Ale ne, jako, že jsi učil, jako, že jsi... Kreslit, ne, jenom výtvarná výchova. Ani nemám kroužku, nic? Ne, výtvarná výchova. Já jsem myslel, že máš právě něco. Ne. Do keramického kroužku jsem chodil, tak to jsem dělal s keramikou a dělám občas, tak to mě baví. Keramická hlava v našem krátkém filmu. A jinak jako malíř necítím se být jako povoláním malíř, ale baví mě kreslit i malovat. A jsem takovým živým příkladem toho, že doslova v každém věku člověk může začít, protože já začal takhle kreslit docela nedávno, to je tak 5 let možná. A je to nádherná forma komunikace vlastně. Protože každý ten obrázek je v podstatě takový jeden malý příběh, nějaká věta nebo odstavec, akorát je ve formě obrazu. Takže každý, kdo se na něj podívá, to nějak může přečíst. A to mě na tom nesmírně baví. Chceš něco říct? Nějaký, že bys vzal nějaký obrázek a řekl? Nebo právě jenom jo, nechceš? Já to rád jako... něco řeknu a ty řekneš, co říkám. Jo, protože no, tak to se zvědavý. Ty řekneš, co říkám. Dámy a pánové, Jan Buda zprávě teď říkal, takhle jako myslíš nějak? No klidně, jo. Můžeš to vlastně moderovat. Tak toto je taková nějaká věta, že jo. A teďka já bych ji mohl taky interpretovat, ale mě na tom mnohem víc baví, že ten, kdo ji vidí, a každý navíc člověk, který ji uvidí, ji bude interpretovat po svým. Takže no. X příběhů, X různých, tak co myslíš, že... Ano, tady mohu jasně říct, Jan Budas jednou mě viděl po ránu, když jsem měl takový divný spaní a tohle to jsem uviděl v zrcadle a asi jsem to nějak přenes telepaticky a tak se to namaloval, protože takhle jsem vypadal já jednou po ránu, když jsem ještě měl zbytky vlasů třeba. Takže ta věta by zněla teda, kdyby to mělo být třeba jedna věta? Jo.
Ty vole, to byla dneska noc. Dejme tomu. Dejme tomu. Pro mě to je ptačí čaroděj, teda se to jmenuje, takže ta bytost, kterou jsem namaloval, je čaroděj. A je z nějakého příběhu, který zatím není napsaný asi, ale no, už je jeho podoba. Tak to, jak se má ptačí čaroděj? Jak se má? Na tom obrázku. No, má unavený oči, mně přijde. Má unavený oči, možná má, ale spíš je to on trošku již vidra, takže je takovej jako, mně se moc líbil ten čaroděj z Hobita, takový ten, co žil v lesích, takže možná to je taková jeho trošku jiná podoba, dejme tomu. Takovej hodně člověk, co mluví se zvířatama, se stromama, s vodopádem, vlastně se vším kolem sebe a ty věci a ty bytosti mu odpovídají. Tak takovej, takže se má velmi zajímavě, řekl bych. Má zlato, má rád zlato. To jsou zlatý takový na klipníky, nebo jak se tomu říká, na ucho. No. A je hodně otužilej, to je vidět podle toho, že pod tím kabátem nic nemá. Tím je sympatický. Chlap mám rád. No, tak to je třeba. Pak tady mám jednu takovou větu taky, to taky nevím, co je za větu. Kdo ví, jak se ta paní vlastně cítí, a ona se vlastně může cítit jako dobře, ona se může cítit jako dneska jsem to jako rozpalila, že to vlastně naopak může být. A v tu chvíli to najednou je celý vlastně hrozně pěkný, protože jí to hrozně přeju, tenhle pocit. Jo. Takže ta moje věta bych tomu byla jako, jo, dneska jsem to rozbalila. Jo, to je dobrá věta, to se mi líbí. A mně se líbí ten drobný detail, že ten má otazníček jako na ušnici, což je taková, že jí to dost vystihuje. Ale že to dneska rozbalila, to se mi moc líbí. No a tvůj příběh, co se tě inspirovalo? Můj příběh se můžeme podívat, protože to jsem už zapomněl. Já jsem to dal do knihy Snílek, tuhle ilustraci, kterou jsem si vzal při té příležitosti, kde je spoustu právě mých ilustrací. A ta je tady. Ta je vlastně tady. Ona je vzhůru nohama, umístěná. Jo. A má je k ní kapitola Cestování v čase. No. Tak se to v klidu přečti, počkám a pak to nějaký řekni svými slovy. To je taky dobrý, to si můžeme dovolit. No, tak já to můžu být i přečíst. Když tak si to vystříhneš. No. Cestování v čase, 16. února 2015. Připadám si, jako bych cestoval v čase. Před dvěma dny ještě mezi kovboji v Texasu. Na ulicích muži z kolty, ženy z dekolty a děti se zmrzlinou ve tvaru hvězdy. Poušť všude. Mezi mrakodrapy, krávami, dálnicemi i ve vile, kde bydlel J.R. Dnes -10 v Chicagu. Ve městě, kde v české restauraci Klas bloudí duch Al Capona, muže, co neznal soucit. Teď ho hledá v prázdných pokojích, kde kdysi býval útulný bordel. Stovky mužů tam volali k nebi své osvícené výkřiky a desítky žen je tišili v náručí. Buď můj král, já budu tvá královna. Dole zaplať a už nebuď smutný. Cestování v čase. Dneska to rozbalíme. Myslím, že se to k ní hodí, že? Jo. No, to je dobrý. To je dobrý. Tak pojďme splnit úkol, co jsme si vytýčili. No jasně, to musíme. Že řekli jsme si, že několik premiér, že dneska bude. Ukážeme plakát. Ano, ten já ti pošlu a ten si můžeš střihnout krásně přes celou obrazovku. No a teď střihnutí, jo? Kouzlo? Jo, vlastně my jsme... Je tam. Já jsem z toho plakátu úplně nadšený, protože Jano Zajíc, vynikající grafik, ho pojal svým originálním způsobem a to nevadí, ono to tak to. A ta keramická hlava právě je poměrně klíčová v tom našem filmečku, takže se mi líbí, že nakonec ta varianta zvítězila tady tímhle směrem a že se to stalo. Měli jsme, kolik jich bylo, 8 variant? 8 variant tohodle designu a předtím jsme ještě měli ještě jiný design. No. Ten byl taky krásný, akorát se to tak nějak vykrystalizovalo, že tudy to... A já myslím, že i Jano je spokojený s tou verzí. Tak to bych zlobozal. Jo, já myslím, že jo. Byl velmi velkorysý, když jsme mu říkali, že to chceme změnit, nebo já, když jsem říkal, že bych tam tu náladu chtěl dostat jinak. No, výborný. Jo. Tak to byl skvělej. A z tohohle plakátu mám taky radost. A víš, čeho mám taky radost na tom plakátu? Že já, jak mám v sobě toho moderátora, jak jako chci, aby bylo porozuměno, tak u toho plakátu jsem se na to vybodl.
Já jsem si řekl, mně se ten plakát líbí. Jo. A když mu nebude porozuměno, tak je to, se dá dělat. Trošku zabral jako umělecký artefakt, že? Víc, což víc je než umělecký jako plakát, který má sdělit tu informaci na tom filmu. A já mám právě radost, že tím, že to je takový malý filmeček, který si tak děláme hodně pro svoji radost taky, takže si můžeme dovolit to, že ten plakát nikdo neschvaluje, víš, distributoři do toho nekecají, co lidi, co prodává, co neprodává, stejně většinou se jim to jednou potvrdí a pak už se jim to zase nepotvrdí a pak se to znovu potvrdí trošku jinak, takže jsou taky trochu zmatený, ale hodně, hodně do toho umějí mluvit. Tak tady se mi líbí, že jsme mohli zachovat čistou formu takového hezkého uměleckého díla, který prostě s tím filmem bude spojený. A to se mi fakt líbí. Mně se moc líbí ta hlava. Já mám rád vůbec hlavy. Jako já mám doma, některý z Afriky jsem si dovezl nějakou vyřezávanou z ebene, prostě takovou jako na hrubou udělanou, nebo z kamene nějaký. Mám rád hlavy prostě, takže ta hlava tvoje se mi moc líbí. Aha. A i se mě právě líbí, že jsme do toho filmu dali, že tam jako hraje, že tam funguje, protože si myslím, že to je ono. Že to je ono. Jo, to je dobře, že tam je plakát odbaven. A protože máme i teaser, budeme odbavovat, tak tam možná ta hlava bude i vidět. To je parádní, že jo. My si jako můžeme ten teaser pustit a koukat na něj, zatím se na něj budete koukat vy. Ale nebo si ho pustíme taky? Můžeme, to víme, nebo... jo? Máte 40 vteřin, no. Tak to tam můžeme konec konců. Možná i pan kameraman, že se může přijít podívat. Jo, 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 počkej. Můžu se podívat, teaser 1. Vidíme, jak to tady bude s internetem. V této chvíli jsem vypnul mobil. No, se rychle to nesviští. Možná, když otevřeš dveře, ale ono to fakt pomůže, protože ta Wi-Fi je o dvě místnosti vedle. A možná přeskočí jeden knedlíček. Nepřeskočí. Že přes dveře? Klidně to zavři, já zapnu ten mobil. Já jsem zapnul mobil a mě tady vyskočil komentář z YouTube. Moderátor skáče do řeči. To je pravda. To mi tam občas lidi napíšou a píšou, je to můj kanál. Musíte se tedy bohužel smířit s tím, že v něm budu i hovořit. Hovořit co chci, ještě bych mohl. No. Moderátor musí skákat do řeči. Ne? Já myslím, že nemusí. Jako, že, a jsou i jako chvíle, kdy fakt jako se snažím mlčet a říkám si, drž hubu a jenom poslouchej. Ale když mám pocit, že je naopak dobré, aby to mělo jako nějakou interakci, tak skáču. No. Tak to je dvojka. Dáme nejdřív jedničku nebo dvojku? Dáme je... Lízec sklep. Jedničku, a pak dvojku. Jedničku, no. Dobře, dobře. Dobré. Premiéra. To je premiéra. Premiéra. To ve mně jako zvědavost, co to bude. Aha. A to jsem do toho v tobě, aby to mikrofon pobral. Jo. Aha. Takže za mě moc krásný. Takže to je jako příběh nějakého otce, jo? Dobrá poznámka. Teďka můžeme lehce říct, o čem to teda trošku je. Já to naťuknu a já přece není to moje story, tak já to naťuknu zvenku a ty si to přeber, jo, ode mě. Určitě. Takový, jak se dělá takový, tak holky dělají ty nitě, víš, jak se to tak stává. Jo. Táta se synem hrají šachy, všechno je v pohodě do té doby, dokud táta vítězí. Ano, řekl přesně. Ten příběh jsem napsal podle reální historky nebo reální události, kterou jsem zažil, když mě bylo zhruba 8 let. A předtím, tak nás táta s mojí sestrou učil hrát šachy.
A učil nás tak, že nejdřív měl jenom krále a pěšáky a my jsme měli celou tu armádu naproti. On nás naučil, jak se ty figurky táhnou. A my jsme malí děti to táhali, jak jsme mysleli, že to nějak nás baví. A dokud nás porážil s těma pěšákama jenom, tak jsme hráli furt proti pěšákům. Když jsme ho porazili, tak si přidal další figurky. Myslím, že začínal od těch lehčích, takže střelce, koně, věže. Naposlední byla dáma. A jakmile měl celou armádu taky naproti, tak to byl samozřejmě vrcholný okamžik pro nás děti, nebo pro mě určitě. A bylo to velmi napínavý a dlouho určitě se dělo, že jsme nemohli vyhrát, protože on byl zkušený hráč, 35 let mu bylo. Takže a furt nás u toho tak jako trénoval trochu. A pak se stalo, že já jsem ho porazil poprvé v těch šachách. A reakce, která přišla, jsem absolutně nečekal. No, to jsem to neříkej mě, to říkej jim. Já to vím. Jo. Takže reakce, teď se to zvláštním způsobem překlikává. Jo? No, no, no. Ta tamhle je přímo detail na tebe, že jo? Takže to jsem vůbec nečekal a ta byla tak šokující pro mě, protože on, aniž mě nechal dát ten šachmat, rozmetal všechny ty figury, něco strašlivého zařval a strašně se vzteknul doslova. A já, když jsem to jako malej viděl, tak jsem dostal takovou vlastně, asi se tomu říká, traumatická reakce. A celý ten film, 15-minutový, je vlastně takovou cestou do vnitřku toho dítěte a zároveň i do vnitřku toho dospělého muže, kdy já tam hraju tak trošku sám sebe, hraju tam vlastně spisovatele, který přijde za psychologem, který mu odvypráví tenhle příběh. Hraje ho Pepa Formánek. A to hraje krásně Pepa Formánek, spisovatel Pepa Formánek. A je to takový surrealisticko-snový, velmi upřímný, otevřený film, který se kde já se nějak vyrovnávám a zároveň se tím, myslím si, že tím i napravuju nějak to místo, které se tehdy tak leklo a zažilo takovýhle šok, jako malý chlapec. Nebudu prozrazovat pointu toho příběhu, ale o tomhle to tak nějak je. No. Je to velmi osobní, velmi niterný a je to velmi upřímný z mojí strany. Já potvrdím a já vám taky něco povím. Já vám řeknu, jak to vzniklo, protože to si myslím, že má docela zajímavý kontext k tomu, jak silný to v Janovi muselo být, protože my jsme spolu strávili x debat nad Princem Mamánkem a pak jsme dozráli k tomu, že bychom chtěli spolu něco oba natočit a byli jsme na pivu v jednom podniku nedaleko Vltavy. A přišla řeč na to, jako, že by bylo dobrý, protože Jan umí psát scénáře. To je profese, kterou jako vůbec na světě moc lidí neumí a v Čechách vůbec. To je jako málo lidí, co umí napsat scénář dobrý Čecha. A tak jsme se dotkli tohohle tématu. Bavili jsme se, myslím, dokonce i o té šachové partii, tak jak jsi říkal teď ty. A já jsem ti říkal, no to je super, to napiš, to natočíme. To je úplně tutovka, to je bezvadný. A já jsem přišel domů a ráno jsem měl v počítači první verzi scénáře. A já jsem si dlouho myslel, že už to měl jako, že jsi to měl fakt jako dlouho už napsaný a nachystaný. A teprve teďka někdy před 14 dny, jako fakt už poté, co to je natočený, udělaný, dokončený, tak jsme se o tom bavili a já říkám, to už musel být nachystaný. A ne, to fakt jako vzniklo od té noci, co jsme pili to pivo, do toho rána, než jsem to měl. To znamená, jako ten zážitek je tak strašně hutný a tak plný, nebo byl minimálně v tu chvíli, jsme se o něm bavili, že ten scénář celý, který se pak ještě on už poměrně maličko upravoval, vlastně vznikl během pár hodin. Ano, ano. A tam ten scénář, protože se týká velice specifické lidské činnosti a té terapie, která má svoje určitý takový kritéria, jak jsem se dozvěděl a mohl se i díky tomuhle filmu hodně o tom naučit, tak velkou výhodou pro ten film byla odborná poradkyně, kterou jsme měli, a to je Radmila Telováková, skvělá terapeutka, se kterou si dělal rozhovor tady na Houseboatu. Ano, kdo chcete, tak si dohodejte, protože tam do toho Radmila jde jako bez respektu. Jo, jo, výborný rozhovor a hlavně teda výborná odborná konzultace tohoto příběhu, takže i toto pomohlo nesmírně tomu, že si myslím, že ten příběh je i autenticky
po těchto stránkách, což bylo nesmírně důležité, protože to musela být realita vlastně. Mm-hmm. Jak by se ten rozhovor s terapeutem vedl, jaký by kladl otázky, jak to vypadá, když ten klient nebo ten někdo, kdo za ním přijde, se tomu třeba uhne, tak jak on to vrací zase znova do hry, aby toho člověka nedostával do nějaké reaktivity, anebo když se dostane do reaktivity, jak s ním pracuje. Fascinující záležitosti a to si myslím, že se taky nějak podařilo zachytit, tak s toho mám taky radost. Hmm. Už to pár terapeutů vidělo a ti to kvitovali s povděkem, takže se to asi podařilo zachytit. Jo, ano, máme moc hezký reakce na ten, no, zatím z těch pár projekcí, co jsme dělali, tak to jsou opravdu krásné reakce. No. Takže máme teď takový ty jako chutě. A to je jako blbý, protože, nebo proč je to blbý? To má 15 minut a to zase teďka zůstávám teda v té poloze, že to fakt jako je, co vám chceme sdělit a co vám chceme říct. Má to 15 minut a my jsme zjišťovali, jak se dá takovýhle 15-minutový film distribuovat a zjistili jsme, že nedá. Nedá, není šanci. Současný audiovizuální svět si neví rady s krátkým filmem, dřív býval institut před filmu. Ono takhle dá se to na Facebook nebo na YouTube zadarmo. Že si to může kdokoliv, kdykoliv pustit. To... A tím se to strašně devalvuje. To je takový, hrozně, no. To je takový... No. A to nechcem. To ne. Aspoň teď ne. A aspoň několik let to jako nebudeme chtít. No. A tak jsme vymýšleli, co s tím. Fakt jsme byli jako na schůzce u kinodistributora a furt hledáme někoho, s kým se jako o tom poradit. A došli jsme k tomu, že bychom ten film vždycky doprovodili. Že prostě fakt osobně přijedeme na promítání, se to promítne těch 15 minut a pak se o tom budeme povídat. Tak, že to bude takový program, krátký film s debatou, nebo besedou, by se měl říct. S náma dvěma tady jste mohli vidět úvodní 4 hodiny, jak to odsejpá. Jaká to je prdel. Jak to je super, že jo. Takže, a teď se dostávám, to je vlastně reklama. To je vůbec ta nejlepší reklama, abyste si nás objednali. No a máme takový nápad, a myslím, že se ten nápad teda nesmírně líbí, že bychom, protože já osobně mám rád lázně všeho druhu. A já mám rád věznice docela. Ty máš fakt rád věznice? Jako ne, fakt? V životě jsem žádné nebyl, ale strašně dlouho jako se mi hlavou honí to, že bych chtěl zažít tu atmosféru věznice, kdy tam člověk přijde a ví, že zas brzo odejde. To je fascinující. Já to jednou zažil, když jsme s Loutkovým divadlem v Mexiku, jsem ti vyprávěl. Ne, to s Loutkovým divadlem v Mexiku v roce 2001 nebo 2000 možná, jsme s takovou partou divadelníků jsme vyrazili do Mexika a tam jsme nacvičili krátký divadelní představení s loutkama. A zároveň se stínohrou. Takže měla první část loutky a druhá část stínohra. A pro děti jsme to primárně, že budeme navštěvovat školky a tak. Takový workshop. A potom představení následovalo vystřihování sluníčka třeba jako a lepení na špejli, že máš stínovou loutku taky. Jo. A dostali jsme nabídku, že to můžeme zahrát ve věznici. V Mexiku. Kde běží regulérně válka drogová už roky. Že jo? Asi jo. To je regulérně započítaný mezi světové konflikty. Aha. Je vnitřní drogová válka v Mexiku. Takže jako ti borci, co tam jsou v Krymu. To jsem naštěstí nevěděl tehdy, takže jsem to mě nezatížilo ta informace. Ale přijeli jsme tam a to představení se jmenovalo Los Títeres Buscan la Libertad. Loutky hledají svobodu. Ano. Což je titul dobrý pro dětské představení, a když ti přijdeš do věznice, tak je to diskutabilní. A maličko by se někdo mohl stotožňovat s nějakou postavou, kde si nemusí hájit. A celý to představení začínalo tím, že já jsem předstoupil před ty děti a řekl jsem název toho představení, jak se to jmenuje. A pak jsem začal hrát, něco jsem tam říkal. A já jsem říkal těm svým kolegům, kamarádům, jak jsme tam byli na tom výletě, poslyšte, já vím, že teda jsme to takhle vymysleli, narežírovali, že tam jdu první já, řeknu tuhle větu, ale myslím si, že to je fakt dobrý nápad. A to jsme jeli teprve do té věznice. Měl jsem takový stažený zadek trošku, jo? A my říkali, jo, to zvládneš, to bude dobrý, to zvládneš. No, kdo jiný by to mohl říct, že už to umíš? Nikomu se do toho evidentně nechtělo. Teď jsme tam dojeli, dostali jsme kafe od pana ředitele, jak jsme vypili kafe. A pak nás vzal na ten dvůr té věznice. Jo? A ten dvůr té věznice byly 3 patra plný vězňů, který takhle visely na těch mřížích. Byly zamřížovaný patra, ochos, jak když máš pavlač. A ty byly úplně oblepený, obklopený chlapama, vězněma v Mexiku,
kteří se těšili na představení. Tak to je ještě dobrý. A my dole měli stoleček asi takhle velký, na kterém jsme hráli to títěrný malý představení s takovýma loutkama a pak tu stínou, která nešla tam hrát, protože nebyla noc, to potřebovalo tmu. A to bylo přes den, takže oni navíc viděli jenom půlku toho představení, bez pointy. Mm-hmm. A já když jsem vyšel před to malý jevišťátko tam a řekl jsem tu větu Los Titanes Buscarla Libertad, tak se ozval takový jako takový, tak to zahučelo těma vězněma. Tak jsem jako chvilku čekal, jestli bude vzpoura. Vzpoura se nekonala, tak jsem pokračoval a pokračoval. A to bylo nejlepší publikum, jaký jsme zažili, ale nejlepší publikum. Oni byli tak vděční za úplně každý gag, který jsme tam měli připravený. A i když to skončilo v půlce, a oni vlastně to vypadalo, že to skončilo uprostřed, což byla i pravda, tak jim to vůbec nevadilo. Byl bouřlivý aplaus. A pak přišli všichni ti obrovský chlapi, ty vězňové potetovaný všeho věku. A takhle to vystřihovali ty sluníčka úplně jak děti. Takže workshop se vším všudy. Já jsem si jenom říkal, všichni mají nůžky, dobrý, nevadí, fajn. Tak jsem vystřihoval taky, jenom jsem tak jako dělal, že se nebojím. Ale bylo to úplně famózní. Takže nápad, že bychom s tímhletím filmečkem navštívili věznice a tam debatovali o traumatu, vlastně o tom, co uvnitř člověk nosí a že je možný takhle o tom mluvit, je skvělé úplně. Ale já z toho reálně trošičku obavy mám z těch věznic, jakože si říkám, že tam určitě bude někdo, kdo jako na tu hru nepřistoupí, ale výrazně víc je ve mně takový jako obrovský volání, že se fakt jako nebojím, nebo bojím, že mám obavy, že člověk v kriminále fakt jako hladový, jako po teplým slově. No určitě, po kultuře, po jakýkoliv kultuře. A že si myslím, že toto by mohlo fungovat. 100%, to jsem právě poznal v tom Mexiku, takže já se toho vůbec nebojím, naopak si myslím, že to přinese velmi zajímavý, nebo spíš jako setkání, nebo tak. A tak snad se nám to podaří, doufám, že byl bych moc rád. A fakt jsem velmi zvědavý na tu reakci. Protože si myslím, že bychom si tam mohli skvěle popovídat spolu. Mm-hmm. Bez nějakého průbuch povyšování. No i s těma chlapama. No však takhle to myslím. No právě případně v ženský věznici s ženskýma. Jo. Protože jsou ženský chlapy, že jo. To bylo taky zajímavé, my jsme byli u chlapů, to bylo obsypaný chlapama, tři patra. Pak jsme šli do ženského to zahrát a tam bylo 20 ženských. Je to nezajímavé ty holky? No. Bylo jich mnohem méně těch ženských ve věznicích v Mexiku. Jo, že ta věznice byla prázdná? Nebo že málo holek to zajímalo? Málo holek bylo v té věznici. Jo, takhle, tak to jo. Ženský oddělení mělo mnohem méně těch. Já si myslel, že, jako, že ty ženy to nezajímalo. A tehdy tam bylo nějakých 20-30 žen. Kompletně všechny nám říkali, ať tam zůstaneme. Mám chlapům. To bylo vtipný. Zůstaňte tady. To bylo restovit. Přemýšlím, jak mohly být smíšené pocity, když člověk je v kriminále a někdo mu vlastně hezky říká, aby tam zůstal. No, to nešlo, to nešlo. Naštěstí. Naštěstí jsme odešli jako svobodní popryč, no. Tak s tímhletím bychom si rádi jako zahráli. Takže lázně mě nadchly a věznice mě taky nadchly. Mm-hmm. Tvůj nápad, který přišel, skvělý, no. Asi je dobré dodat, že kdyby i někdo mimo tyto struktury projevil zájem, tak nejsme kategoricky proti. Naprosto. No, my bychom rádi oslovili i školy právě, protože to má potenciál podle mě i pro děti a dospívající děti. Asi druhý stupeň si myslím. Druhý stupeň asi, no, asi jo. Takže i když mě dostalo v prvním stupni, takže možná i prvním nebyl špatný. Možná probereme ještě s terapeutkou Radmilou. Ano, sami zjistíme možná, kde ten a jak ten zájem vznikne, doufujeme. No i ten podtitul je takový poměrně, jako možná pro některé učitele bude komplikovanější to akceptovat, pokud jsou konzervativnější, ale aspoň to nějak definuje to pole. Ano. Já bych dal dvojku. Dáme dvojku, teaser číslo 2. Bude stejně zhruba stopa stejná. Teaser 1, teaser 2. Nevím, no tak třeba uklízet sklep. To byla taková oblíbená zábava. Otcova nedělní. Takže hrát si s váčkama, nyní dělat něco pořádného. To úplně ne, jo. Teda pro mě jo. A nejebe vás váš otec, kterého si sám generujete v hlavě. Já jsem lovec!
To už říká víc, že jo, tady ten teaser. Už člověk víc pochopí, jako co tam asi půjde. Mm-hmm. A je to hezký, stejně je to takové, jako není toho moc prozrazeného. On je sám? Nebo je tam i mamka? Skákala tam nějaká ženská, jsem koukal. No, dobře uvažuješ, člověče, dobrý. Tak teďka, jestli na to odpovědět a něco neprolátnout, nebo jako... Ne, to mně se právě líbí, že to vzbuzuje i otázky a že to něco prozradí víc a zároveň ne tolik. Díky, Jakube. Díky, no. Mně napadlo, že bychom mohli říct, že za kamerou stál Ondřej Hošek, no, který se s tím krásně pohrál a zvuk Michal dál dohromady, Michal Deliopoulos, a na place byl i Vojta Merunka. Petr Juklíček šéfoval produkci, já tady koukám na ty titulky, abychom fakt nezapomněli. A kromě Jana Budaře a Pepi Formánka, které jsme zmiňovali, tam hraje také Michal Vesecký, Jana Badíková a Radka Fischerová. Krásně. Opravdu, já bych si tě najel jako moderátora hned. Jo. Bys dobře udělal. Opravdu. No. A ještě možná dodat, že proto jsou tady tak ty obrázky, i proto, že my jsme vlastně platili, že to je nízkorozpočtový náš projekt, na který jsme neměli žádný fondy nebo něco takového, tak všichni byli velmi laskaví, že pro nás pracovali za oběživo můj originál obraz. Tak to je. Plus tvoje filmy, jako DVDčka a knížky. No, no. A co hold nešlo za oběživo, to jsme platili ze svých. To jsme platili ze svých. A nelituji, to musím říct, že já taky ne, já taky ne vůbec. A tak jo, pojďme říct, že je napsaný druhý scénář v první verzi. No, ano, tam to je zase spíš o tobě možná. No, tam mám příběh já. To je tak jako dobrý. Když točíte s kamarádem film, který se ho osobně týká, a vidíte, že on, teda ty Honzo, přitom putuješ do své minulosti ke svému malému klukovi a k tomu, co tě bolí do dneška, nějak si myslím, jenom s tím nějaký už nějak třeba pracuješ, tak není možný na té cestě nebýt s tebou. Mm-hmm. A tak se vlastně stalo, že jsme se několikrát spolu bavili, to říkám teďka vám, jsme se několikrát spolu bavili o tom, že co si každý z nás nějak třeba neseme z dětství, více či méně bolavýho, nebo že jako v krásném dětství může být x momentů, který třeba do dneška nějak bolí, nebo nějak se člověk pamatuje. A bavili jsme se o tom, jaký já mám zase příběh. A tak jsme teďka letos na přelomu roku 23-24 jsme měli, asi tím, jak jsem zapnul ten mobil, už přichází další host, my jsme se fakt rozkecali, tak já mu to zvednu a to řekneme. No, ahoj Miloši, prosím tě, my ještě budeme chviličku točit, já ti za 5 minut přijdu otevřít, za 7. Jo, díky moc za pochopení, děkuju, ahoj. Tyho, jsme říkali, že to bude mít tak 20 minut a má to hodinu. No, tak z toho 40 minut nepovídám. No a já teda dořeknu, že jsme letos na přelomu roku, nebo loni na přelomu roku 23-24, měli takový jako vánoční svátky obohacené tím, že Jan mě napsal, hele, já to napíšu do scénáře, řekni mi co nejvíc svých zážitků. A já jsem vlastně... Tvůj zážitek. Co nejvíc momentů kolem toho mýho zážitku. A já jsem tím pádem během svátku si to tak jako v hlavě procházel, třídil a vlastně jsem průběžně psal sáhodlouhé SMSky, ve kterých jsem to poprvé v životě vlastně sepsal. A Jan na to konto udělal scénář. A já vlastně bych tu moji zápletku teď ani neříkal, než ne, protože bych se jí bránil, ale ať to nematláme dohromady s vítězem. Protože tohle to než vznikne, může trvat půl roku, nebo kdo ví jak dlouho. Ale jenom vlastně, že toto bych zmínil, že prostě vlastně pracujeme na druhém příběhu, ale to je taková jako pozvánka dopředu. Teďka pojďme teda zpátky k vítězi. Mm-hmm. Chtěli jsme odpremiérovat teasery, to se stalo. Mm-hmm. Chtěli jsme říct, že ty jsi malíř, nebo maluješ obrázky, což možná hromada lidí neví. Chtěli jsme říct, že já točím i hrané filmy, nebo začal jsem točit hrané filmíky, co taky možná jako nikdo moc neví. A chtěli jsme ještě něco? To už je splněno, ne? Já ještě ten.
Není tam hladina a rodiče. Měli jsme zmínit, že příbuzní jsou přátelé nadělení osudem a někdy je to pěkné nadělení. Tak to jsem tímhle sdělil. Všichni jsme tak jo. Tak dobrý. Tak ti pěkně děkuju. Já tobě taky. Děkuju. Já taky, já taky. Díky. Tak mějte se hezky. To byl blbý. Ale můžu to stejný rok nedokoukal, až jdu sem. Všichni přepli. A ty dobře víš, že tohle použiješ ještě. Já to použiju úplně celý, ale toto bude odměna aspoň jako poděkování pro těch pár hrdinů, co to dojedou až do konce ten rozhovor. Ne, vystříháš si krásně. Já si myslím, nevystříhám nic. A ty můžeš navíc i hezky, že jo, pracovat? Když tak to asi stopni. Jo. Díky za poslech, za každý like i odběr a navíc vás všechny zvu na www.herohero.co/Petr Horký, kde se můžete stát předplatiteli a získat bonusy, přístup ke kompletnímu archivu a také videa bez reklam. Mějte se krásně, váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.